Ta moje přednáška je nazvána Vlastnictví v tenzi mezi stabilitou a proměnlivostí zákonodárství a chtěl bych na ní ukázat, jak se v průběhu naší civilizace a jejího vývoje právo zabývalo vlastnictvím a jak je uchopovalo. My se snažíme vybírat témata, která jsou aktuální, ale která mají i určitou nadčasovou platnost. A snažíme se poctivě střídat zaměření vědecké, to znamená humanitní sociální vědy, vědy o živé přírodě, chemické vědy, vědy o neživé přírodě. Teď tedy vyšla řada, když to tak řeknu, na humanitní a sociální vědy a říkali jsme si, že oblast vlastnictví a těch návazných právních norem je v současnosti a byla i v minulých letech tak důležitá a teď se měnilo spoustu norem a stále mění, že jsme hledali vhodného odborníka a pan profesor Eliáš je v rámci celé republiky určitě odborníkem na slovo vzatým a jedním z nejlepších, pokud ne vůbec nejlepším, takže ta volba potom už byla jednoduchá. Místo jeskyně teď lidi mají dům. Dnes naštěstí máme takové politicko-společenské uspořádání, které staví na svobodné iniciativě jednotlivců a s občanskou společností a se svobodnými lidmi naše společnost spojuje svůj osud a svoji existenci, ale někdy se zdá, že příliš se dostává k moci taková tendence diktovat lidem, co je pro ně dobré a kde budou šťastní a případně je k tomu mocensky donucovat.